Drážďany se dnes probudili do nečekané situace. Jeden ze čtyř hlavních mostů přes Labe se totiž zřítil přímo do řeky. Nehoda se podle drážďanských hasičů stala kolem 3 hodiny ráno. My jsme na místo dorazili krátce po 7 hodině. Karola Brike spojuje staré a nové město už od roku 1967, kdy nahradil původní most roku 1892. V roce 2019 zde proběhla částečná rekonstrukce. Příčiny zřícení se zatím zjišťují a v ranních hodinách ještě nebyly jisté. Na místě jsou policisté, hasiči, zástupci města či například statici. Spolu s mostem byla poškozená i tramvajová trať, která přes most vede, a dále parovodní potrubí, z kterého vytékala horká voda přímo do Labe. Kvůli tomu jsou v současné chvíli obyvatelé města bez tepla a teplé vody. Během nehody nebyl podle prohlášení záchranných složek nikdo zraněn. Naštěstí v tu dobu přes most neprojížděla ani žádná tramvaj. Policie okolí mostu stejně jako přilehlé křižovatky a silnice uzavřela a v centru se tak tvoří kolony. Podle sčítání z roku 2022 projede přes most denně přes 31 tisíc vozidel. Nyní se budou kompetentní orgány snažit odhalit příčinu neštěstí a co nejdříve odstranit následky nehody tak, aby se život v centru Drážďan vrátil opět do normálního režimu. Já jen k situaci v Drážďanech doplním, že podle slov hasičů hrozí zřícení i další části silně poničeného mostu. Situaci pravděpodobně nepomůže ani počasí. Meteorologové totiž od zítřejšího rána hlásí 4 denní deště s extrémním množstvím srážek, které by mohly způsobit povodně. A to nejen v Německu nebo v Rakousku, ale i u nás. Na Česko se podle meteorologů ženou velmi mohutné srážky. Napršet může i 100 mm. Třeba v Jeseníkách by to ale mohlo být až 400 mm za 4 dny. Povodním se tak na některých místech u nás zřejmě nevyhneme. Z extrémního počasí má obavy i vláda. Ministr životního prostředí proto svolal mimořádnou tiskovou konferenci, při které vyzval obyvatele k opatrnosti. Podmínky na pracovním trhu se u nás už 3. rok řadě zhoršují. Teď jsme dokonce v 10 nejhorších zemí Evropské unie. Malá flexibilita a mzdové rozdíly mužů a žen stáhnou dolů. To vše vyplývá z analýzy indexu prosperity a finančního zdraví. I když se můžeme pyšnit nejnižší nezaměstnaností v roce 2023 v Evropě, pouhých 2,6%, i tohle nízké číslo je paradoxně problém. Podle ekonomů by zdravá míra nezaměstnanosti měla být téměř dvojnásobná. Pomohla by bránit blokování rozvoje pracovního trhu. Nízká nezaměstnanost vede k tomu, že my Češi jen zřídka kdy měníme zaměstnavatele. To je pak spojené s těžšími mzdami a malou flexibilitou. Ukazuje se, že země jako třeba Rakousko, Nizozemsko a nebo Dánsko na to přistupují jinak a nabízejí flexibilnější podmínky práce. U nás je flexibilita zatím nízká a to se promítá i na rozdílech ve výdělcích. Muži vydělávají o téměř 18% více než ženy. Rozdíl je u nás 3. největší v EU. Záplavu v Olomouci způsobilo prasklé potrubí k vodojemu. Voda zatopila ulici i zaparkovaná auta. Za to do vodovodních kohoutků žádná netekla. Na místě zasahovali hasiči, kteří pomohli s odčerpáním vody a odstraněním aut. Vodárna pracuje na nápravě, musela také zajistit přívod vody do fakultní nemocnice, která je poblíž. Opravy teď ale nejspíš chvilku potrvají. Několik stovek obyvatel Českého ráje diskutovalo v pondělí v Turnově s ministrem dopravy Martinem Kupkou, který přijel na pozvání tamního senátora Radona Nvelatyho. Předmětem diskuze byla plánovaná výstavba silnice mezi Turnovem a Jičínem, která je známá jako dálnice Českým rájem. Ta budí velké emoce už 20 let a ne jinak tomu bylo i v pondělí večer. Výstavba má několik variant, ministr Kupka ale potvrdil, že platí schválená takzvaná severní trasa s přivaděčem od Semil. Nová rychlostní silnice má ulevit jednak lidem, kteří bydlí kolem komunikace 1/35 od více než 10 000 aut denně, ale i třeba obyvatelům Tatobyt, které trápí transitní doprava v řádu tisíců vozidel denně. Podle ministra by se mělo začít stavit v roce 2029 a silnice by měla být hotová v roce 2032. Prodejci tvrdého alkoholu zažívají šok. Jeho prodej totiž letos v Česku klesl o 51%. Unie výrobců lihovin volá po zastavení dalšího zvyšování daní. Podle nich totiž vyšší daň přinesla místo vyšších příjmů extrémní propad prodeje. Češi se prý přesunuli k levnějšímu alkoholu a ti, kteří ze svých nároků slevit nechtějí, si ho raději kupují za hranicemi. Unie varuje, že další zdražení by mohlo být pro celý sektor likvidační.
Velkou tragédií mohl skončit pád stropu v mateřské školce ve Zbyroze na Rokycansku. A naštěstí se sádrokartonová konstrukce zřítila v neděli ráno, kdy v mateřince nikdo nebyl. Pracovníci školky uklidili třídu a odborníci z Rokycan spolu se záchranáři prověřili stav ostatních tříd, aby předešli dalším problémům. Podle informací, které jsme zjistili na místě, dvě třídy ve spodním patře školky normálně fungují a děti do nich mohou chodit. Střecha se zřítila v horním patře, která aktuálně čeká na posouzení statikem, a město rychle zajistilo náhradní prostory pro děti, které se zatím do své třídy vrátit nemohou. Několik ostrých střetů mají za sebou kandidáti na prezidenta Spojených států amerických Donald Trump a Kamala Harrisová. Ti se zřejmě poprvé a naposledy potkali v úterý v televizní debatě. Zatímco demokratická viceprezidentka Harrisová mluvila o pozvednutí střední třídy a právech žen, republikánský prezident Trump ji nazval marxistkou bez plánu a vyhýbal se jasným odpovědím. A to třeba na otázku, zda je v americkém zájmu, aby Ukrajina vyhrála válku nad Ruskem. Podle většiny amerických komentátorů Harrisová zvládla tlak, pod kterým je kvůli menší známosti svých postojů, a v debatě uspěla. Zda to tak vnímají i voliči, to se ukáže až po listopadových prezidentských volbách. Den, který doslova změnil svět. 11. září 2001. 4 letadla tehdy unesli členové teroristické organizace Al-Kaida. Se dvěma narazili do věží Světového obchodního centra. Jedno spadlo na Pentagon a poslední se zřítilo v Pensylvánii. Událost převrátila na ruby životy všech lidí na zeměkouli a svět si začal připouštět, že není až tak v bezpečí, jak si do té doby myslel. Od té chvíle uplynulo 23 let a právě na bezpečnost letecké dopravě měly tyhle roky největší dopad. Dnes si na palubu letadla už nemůžeme vzít například nůž, nůžky nebo pilník, které použili právě i teroristé 11. září. Co se týče kontrol na letištích, tak ty prošly velkou proměnou. Teď je naprosto přirozené, že si musíme projít kontrolními branami nebo skenováním zavazadel právě kvůli zbraním nebo výbušninám. Několik let už i na pražském letišti fungují kamery na kontrolu obličejů. Únosu se tak rozhodně bát nemusíme. Momentálně letiště trápí spíše kybernetické útoky, které pro ně představují nové výzvy. Trochu nevydařený seskok zažili polští výsadkáři. Poryv větru je totiž místo vojenského cvičiště zanesl do vesnice Chechlo. Někteří skončili na střechách domů, jeden z nich dokonce zavadil o elektrické vedení. Místní obyvatelé seskok natáčeli a jeden voják skončil v nemocnici s poraněním kolena. Incident bude vyšetřovat armáda i komise pro letecké nehody. Velmi drahý pád zažila žena v obchodním řetězci v Ostravě. Uklouzla totiž na natis řetkviček a skončila se zlomeným kolenem. Soud jí nejdřív přiřkl bolestné téměř 70 tisíc korun, ale nakonec otočil. Nejvyšší soud teď rozhodl, že řetězec za nehody způsobené náhodným odpadem nemůže úplně ručit. Obchod prý udělal dost, od protiskluzové podlahy až po pravidelný úklid. Teď to pro ženu znamená, že místo peněz za bolest musí zaplatit přes 88 tisíc korun na soudních výdajích. Policejní odbory zrušily plánovaný protest před úřadem vlády, který měl být příští týden. Důvodem je nabídka ministra vnitra Víta Rakušana na opakované zvyšování platů v příštích 3 letech. Odbory tuto nabídku označily za první konkrétní a uchopitelné minimum. Přesto upozornili, že vyjednané podmínky nepokryjí všechny ztráty způsobené podfinancováním a inflací, ale oceňují dlouhodobost nabídky. A teď už pojďme k ekonomice. V České republice se ročně vytiskne 5 miliard účtenek. 90% z nich ale skončí do 5 minut v odpadkovém koši. Zákazníci u nás tak připraví ročně svět asi o 80 tisíc stromů. Problém se stupňuje s tím, že termopapír, na který se účtenky běžně používají, není recyklovatelný. I proto dala vláda zelenou konci papírových účtenek v obchodě. Jak konkrétně může změna zákona vypadat v praxi? Na to se podíváme v dnešním dílu pořadu Vaše peníze ve 20.05 s mým kolegou Vláďou Pinkerem. A teď už začíná VIP svět a já vám přeji klidný večer.